Počkej, já mám chci s tím říct problém. největší bizar. Prostě můj přítel jako chtěl rodičům ukázat, jako kdo jsem, že prostě jim řekl jméno. Jeho táta mu řekl, počkej, ale to je nějaká divná. A co ona dělá na tom internetu? A myslel si, že jsem šopaholik Adel. A já úplně no, ty krása, tak jsem si udělala super vizitku. Ale víš, jak tak opatrně, no a je taková, nevím, no, jakože možná jsem myslel, že nějakou hezčí nebo nějakou jinačí trošku.